Na tomto prezentačním videu si ukážeme založení nového zákazníka v systému Xenia, ukážeme si, jakým způsobem se instalují ovladače, pokud je zařízení k systému připojené po USB rozhraní, což je jediná možnost připojení, pokud používáme komunikátor, a jedna z možností, pokud ji používáme u střednu, a ukážeme si základní možnosti, které má k dispozici každý zákazník pro nastavení svého systému. Po první instalaci se software spustí v tomto zobrazení, po aktualizaci v češtině, kdy okno seznam zákazníků je logicky prázdné. Proto pro založení nového zákazníka je potřeba kliknout na tlačítko Nový zákazník a vyplnit potřebné údaje. Popis, nějakou adresu pro orientaci, kde se daný zákazník nachází, případně jeho telefon, případně nějaký další popisek, který může být libovolný. Kód zákazníka je číslo, které nějakým způsobem identifikuje, o jakého zákazníka se jedná a umožňuje do tohoto systému zařadit i více zákazníků, kteří mají připojená různá zařízení do své instalace. Kliknutím na tlačítko Dokončit dojde k načtení základních uživatelských dat daného zákazníka a systém se mě zeptá, jestli chci tomuto zákazníkovi jako jeho základní zařízení přiřadit komunikátor, autonomní, v tomto případě se 4 vstupy, 2 výstupy a dalšími periferiemi, jestli mu chci přiřadit ústřednu, která na sobě nemá IP rozhraní, tím pádem pak nebudou dostupné některé volby, jako například integrace kamer, nastavení IP adresy, nahrání webserveru a tak dále, případně jestli chci tomuto zákazníkovi přiřadit ústřednu s IP rozhraním, ať už malou, velkou, největší, podle toho, kterou konkrétní ústřednu tento zákazník má na své instalaci. Po kliknutí na tlačítko Následující se mě systém zeptá, jakou verzi firmwareu tomuto zákazníkovi chci nahrát do jeho zařízení. Zařízení si mohu pojmenovat. A zeptá se mě také, jestli chci mít k dispozici kompletní anebo zkrácené programovací menu. Kompletní programovací menu obsahuje některé další položky, které umožňují nastavit sofistikovanější záležitosti v systému Xenia, některé časově řízené scénáře, následné zóny a další prvky, které nejsou k dispozici v základním zkráceném programovacím menu, které umožňuje čistě nastavení systému do základních hodnot. Po kliknutí na tlačítko Dokončit se ukáže správce zákazníka, daného zákazníka a je možné začít konfigurovat jeho zařízení. Toto zařízení je nicméně potřeba, aby bylo do systému připojeno, proto v této levé spodní části je nutné kliknutím na detekovaná zařízení a kliknutím na deaktivaci režimu Plug and Play zobrazit toto okno, ze kterého se dají přímo detekovat připojená zařízení. V tuto chvíli je naše ústředna připojená po rozhraní USB a ač je všechno nastavení správně, jedná se o ústřednu LADES 16 IP, tak systém BASIS nedovede tuto ústřednu nalézt. Je to z toho důvodu, že v tuto chvíli je ještě nutné v menu Start ovládací panely si zobrazit správce zařízení i následně vyskočí okno, které mi ukáže, že v systému je některé zařízení, které není úspěšně identifikováno. Po kliknutím pravým tlačítkem myši na tuto položku a zvolením volby aktualizovat software ovladače mi vyběhne okno, které mi umožňuje vyhledat daný ovladač v počítači. Zvolím si tedy konkrétní umístění, které musí korespondovat s instalační složkou, do které jsem nainstaloval software Xenia, v tomto případě Xenia Security Innovation. Zde vidím složku Drivers, Windows, a to je cílová složka, která mě zajímá, ve které naleznu ovladač pro ústřednu Xenia LADES. Po kliknutí na tlačítko Další dojde k nalezení ovladače, k instalaci softwaru tohoto ovladače a následně k úspěšné komunikaci mezi mým počítačem a ústřednou LADES, v tomto případě LADES 16 IP.
úspěšné instalaci nás systém informuje o tom, že zařízení bylo úspěšně instalováno, ovladač je kompletní a je možné již tento ovladač používat pro detekci zařízení Xenial RS v softwaru BASIS. Skočíme tedy zpátky do softwaru BASIS. Zkusíme v tuto chvíli detekovat připojená zařízení a software nás již automaticky informuje o tom, že k systému bylo připojeno nové zařízení Xenial RS 16 IP. Máme zde nějakou informaci o tom, na kterém komunikačním kanálu toto zařízení je připojeno, kdy v případě, že by se jednalo o ethernetovém připojení, tak zde je zobrazena IP adresa. V tom případě, pokud by se jednalo o ústřednu s IP rozhraním, není nutné procházet touto procedurou instalací ovladače. Poté již v levé části, kdy se automaticky otevře menu navigátor, je možné vidět jednotlivé volby, které následně v záložkách v pravé části po jejich zobrazení umožňují ovládat dané funkce systému. Podívejme se v tuto chvíli pouze na závěrečnou možnost, kdy ústředna informuje připojený software v rámci jakéhosi online sledování o svém stavu a informuje nás o tom, jaká má systémová hlášení, jaká je například síla signálu na připojeném sběrnicovém komunikátoru, o nějaké expiraci SIM karty, případně napětí na záložní baterii, pokud je připojená, napájení ze sítě, dalších systémových prvcích, chybách a tak dále.